Vítejte u druhého dílu videa ze Středočeska se Žorkou. Užijte si video. Přestupný. Díky. Přestupný. Přestupný. Normální přestupní lístek, mokro na schodech. Dobré ráno přeju. Na jakých schodech? Díkec. Dobrý den přeji. Na přestupní. Máte mokro na schodech. Tu nepřestupní, prosím. Na přestupní. Díky. Dobrý den přeji. Nepřestupní. To jsi podělal, ne? Yes. Pěkně Fakt mi z toho pípání docela hrabe. děkuju. Jednu nepřestupní, prosím. No taky. Pěkně děkuju. Tak, my jsme Netvořice pošta. No, ještě tak polovina. OK. Schválně se podívám, kolik máme bodů. 285, OK, to je dobrý. Takže podle mě by se za nás vlezl ještě jeden bus. Já nevím, co tady melu. Já vám tady budu říkat random věty, které mě jenom tak napadnou, jo? Netvořice, pošta. Příští zastávka Netvořice, Rozcestí Břežany. Myslím, že tu má. Myslím. Tak stop. Jo, aha, tam je konečná. OK. Hej, tak ten motor má ze mě evidentně velkou radost. Ode mě videa můžete očekávat minimálně jednou měsíčně. Takže tak. Takže je to ode mě fakt jako daily content, protože to fakt jakože nestíhám. Dobrý den. Jednu nepřestupní, prosím. Děkuju. Zdravíčko. Přestupní, prosím. Přestupní. Mohl bych na to kliknout, prosím, děkuji. Děkuju. Přestupní lístek, prosím. 1, 2, 3, 4, nechce se mi tam lézt, takže... Díkec. Až je. Tady.
Ne. Dobrý den. Pozdrav Jednu pámu. celodenní jízdenku. Celodenní. Děkuju. Prosila bych jednu přestupní jízdenku. Přestupní. A čím mi platíš? Tady máš a Děkuji. sežer si to, babi. Kam jedeš? Jak si myslíte, že jedete? Když to tak svoju, když to tak Pojďte. Ale Dobrý den. dobrý den. Jeden denní lístek. Díky. Jednu nepřestupní, prosím. Nepřestupní. 500, super, děkuji. Nemáš zač? Já teď těch 500 budu mít 20 třeba. Děkuji pěkně. Píp, píp, píp. Všichni jo. OK. Mám zhruba půl minutky zpoždění, ale to nevadí. Dobrý den přeji. Zdravíčko. Prosil bych přestupní jízdenku. Pěkně děkuju. Prosila bych jízdenku. Máš přestupku. Děkuji pěkně. Chrášťany, Soběšovice, zastávka na znamení. Příští zastávka Chrášťany, Benice, zastávka na znamení. To je všechno na znamení. Skoro. Ale myslím, že v Praze tak jsou prakticky všechny zastávky na znamení. Jakože, že máte dát prostě znamení, že budete vystupovat. Tady u nás v Jihomoravském kraji je to tak, že řidič prostě vidí v zrcátku, že někdo chce vystupovat, otevře mu dveře a hotovo. A ta stopka se dává jenom na zastávkách na znamení, že jo? Chrášťany, Benice, zastávka na znamení. Příští zastávka Chrášťany. Funím tak, protože jsem měl a mám rýmu, takže z toho prosím nevšímejte. Děkuji.
jedeme. Kašlík. Rozhodně nejedu ve vesnici 70, určitě ne. No to bych taky nemusel, co? No. A nepřijel jsem tu zastávku už. No. Nepřijel. Už tady je, že? Jo. Blinker zlobí. Není možný. Zda ten neřídí. Dobrý den přeji. Píp, píp, píp. Píp, píp, píp. Blinker zase zlobí. No tak absolutně nic tam nevidím. Chrášťany. Příští zastávka Václavice, Statek. Když tady vás je. Václavice, No tak, Statek. asi zahlásil. Příští zastávka Václavice, restaurace. Dobrý den přeji. Dobrý den přeji. Ne. Jo, celodenní, ano. Pěkně děkuju. Já jsem mám tak hluchej. Dobrý den. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. Ale na to se tě nikdo neptal. Dobrý den. Jednou zdravím. Nepřestupní, aha, sorry. Děkuju. Jízdenku, prosím. Přestupní, super, děkuji, že mi dáváš tolik práce. Kolik ti ještě mám dát? Tolik a tolik. Děkuji pěkně. Bum. Jednu celodenní jízdenku, prosím. Děkuju. Nemáš zač. Já se můžu zavřít. Pojedem. Pozor, tam kontrol. What the fuck? Retardeur. Jeden. Druhý. Teraz si ten bus skáče. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Dobrý den přeji. A co je nepřestupný? Táto? Dal jste mi špatnou jízdenku. Jo, super, a jak je? Dostal jsem špatnou jízdenku. Promiňte? Jo a ne. Čekám na lístek.
Hrubu. Co bude? Já potřebuji vědět, jakou Co ti... bude? Tam máš lístek. A toto ti vrátím ručně. Bum. Bum. Kolik jsem ti vrátil? 70. 80. Bum, bum, bum. Máš zač. Dobrý den. Přestupní. 200 jsi mi dal, jo. No dobře, když tak rozdáváte, žádný problém. Promiňte, měl bych dostat možná. Kolik to máš? 5 korunů? No toto trvá. Děkuju. Asi snese. Prosím, celodenní jízdenku. Díky. Václavice, Jsem nechtěla. restaurace. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, Rozcestí. Zastávka na znamení. Dobrý den. Jednou Zdravím. celodenní jízdenku, prosím. Denní. Raz, dva, tři, bum, bum. Díky. Jedno Dobrý den přeji. Nepřestupní. Děkuju. Jednu nepřestupní, den. prosím. Nepřestupní. Znova. Děkuju. A to fakt drbeti? No na celý den prosím. Dneska mám hodně vyřizování. Pěkně děkuju. Zdravíčko. Celodenní jízdenku, prosím. Souhlasit? Děkuji pěkně. Prosím celodenní jízdenku. Raz, dva, tři. Mám dojem, že jsi to nevrátil nějak moc. Mám dojem, že jsi to nevrátil nějak moc. Jaha, sorry. A pro ten zbytek si mám dojít do vozovny nebo co? Jedna, dva, tři. Pěkně děkuju. Chtěl bych celodenní jízdenku. Jako jestli chceš, tak klidně můžeš si dojít do vozovny. Tvoje díky. Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Příští zastávka Benešov, Konopišťská. Jsem rád, že FOM si nemůžu vybouchnout autobusy, protože ten by už vybouchl. Mohla se pro ty dojít do vozovny, co? Evidentně mám v plánu tady s tím žoukovat ještě 2 hodiny.
Zaparkovaný auta tady, super. Můžou být rádi, že jsem je nesrazil. U sebe bych se ani nedivil. Což jsem je třeba srazil, ale já jsem nás neviděl. Ne, fakt to semka už nebudu doeditovávat. Moje palubní kamera, kterou ani nemám, tak... Dobrý den. What the fuck, co já půjdu o palubní kameře? Dobrý den, zdravíčko. Celodenní, nevím k čemu, no to je jedno. Tady jsem si uvědomil, že by jsem prvně mohl přemýšlet a až potom mluvit. Promiňte, vrátil jste mi moc. Jo. Jak jako? Děkuju. Ha? Dobré ráno. Prosila bych Sakra, máte nepřístupný mokro na schodech. Nemám Dobré mokro na ráno. schodech, já nemám schody. Tady to beru nějak moc seriózně. Nepřestupní. Sakra, máte mokro na schodech. To měl být evidentně smích. Děkuji pěkně. Ta nízkopodlažní sorka. Dala bych jízdenku. Děkuji pěkně. Zdravíčko, pane šofér. Dobrý den. Pozdrav pán Bůh. Celodenní. Ale zdravíčko. Dáte mi prosím nepřestupní jízdenku. Ne, nedám. Není to levná jízdenka? Možná jo, já nevím. Co jsi chtěla? Nepřestupní, ale sorry. Nechrápete při té své práci? Já nevím. Pane řidiči, vy jste chcete, abych byla bohatá. Pane řidiči, dal jste mi nějakou málo. Pane řidiči, vy jste chcete, abych byla bohatá. A co ti dávám špatně, what the fuck? Pane řidiči, dal jste mi nějakou málo. Děkuji. No. A to jo. Benešov, Konopišťská. Příští zastávka Benešov, terminál. Já kdyby jsem byl cestující, tak se sám sebe bojím. Chcete nás něco? Autem, ha? Neuvěřitelný. Jste řidičák vyhrál nebo co? Yes. No jasně, že jsem ho vyhrál. Pořád nevím, jestli se ten ostrůvek má objíždět nebo ne, ale myslím si, že spíš ne. Tak. Benešov, terminál. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná Dobrý. zastávka. Prosíme, vystupte. No to nechci. Povystupujte tady. Ale jste třeba busem, mě to je jedno. Co tam máme? Benešov terminál stále.
Tak si dáme čistě 0. Boom. Jak si zhasnu světla. To si zavřu. Vypnu motor. S dovolením si vypnu i jízdní řád. A jdeme si pro ty Litovice. A dáme si i ty druhé. Tak. Se otevřu dvířka. Nechnu tady na tuto páčku. Vypnu elektroniku. Budeme dělat, že jsem si teďka vystoupil z busu. Zavřu dveře. A tímto se s váma od dnešního videa loučím. Dej mi tady odběr, like, sdílej video a napiš komentář, moc mi to pomůže. A rozhodně se nezapomeň připojit na můj Discord, kde se můžete stát členem admin týmu. Takže za mě je to hodně dobrá nabídka. A čau!